koledy tří národů rozezněly otrokvickou besedu. Sváteční písně si zaspívali také lidé na náměstí. A otrokovická radnice zřídila interaktivní úřední desku. Dobrý den, přinášíme vám informace z Otrokovic i nejbližšího okolí. Koledami ze Slovenska, Maďarska, Polska i českými národními písněmi se rozezněl kongresový sál otrokovické besedy. Účinkující dokázali poutavým vystoupením strhnout diváky v sále, a to i přes určité jazykové bariéry. Už po 11. se v otrokovické besedě uskutečnilo setkání hudebních souborů z partnerských zemí Vyšehradské čtverky v podobě předvánoční akce Koledy tří národů. Směs vystoupení country skupiny, folklorního souboru a cymbálovky doplnil koncert špičkové akordeonové skupiny Duo Vente, která dokonce sklidila potlesk ve stoje. Vítám vás na dnes již tradičním pořadu, který vznikl zhruba před 6 lety, z podnětu rozšíření přátelství mezi zeměmi nebo státy, chcete-li, které leží v těsném sousedství naší krásné republiky. Bylo to spojeno s partnerskými městy Dubnice nad Váhom, Zavadskije, Vác v Maďarsku a bylo podnětem, tedy myšlenkou představit koledy či vánoční písně v jazycích těchto národů. Postupem času se z toho svátečního odpoledne vytratilo pečení cukroví, protože ze začátku se přihlásilo 30 rodin, pak 20, pak 15, pak 6, pak 3. Tak jsme si říkali, že to nebudeme míchat dohromady a zůstaneme jen u programu. Ale to jsme udělali další změnu. Pozvali jsme sice soubory, které hrají v různých jazycích, ale také jsme trošku nahlédli pod pokličku jiných hudebních stylů a dnes vlastně poprvé také za dveře nářečí, které možná mnozí z vás uslyšíte poprvé. Číšaj Betlejem, číšaj Betlejem, veselá novina, že panna čistá, že panna čistá porodila syna. Kristus se rodí nás, osvobodí, anjeli grajom, krůle vítajom, pastéře špěvajom, bydlen tak lékajom, cuda, cuda, ohlašajom. Není to vůbec žádná legrace na takovém velkém pódiu vystupovat před tolika lidmi. Opravdu se vás dneska sešlo spoustu. Mateřská škola Kvítkovice a dvě hodné paní učitelky, Božena Maříková a Nikola Bláhová. Tak, zase změníme trošku styl. Pozvali jsme ze Štúrova kapelu, která už u nás v Otrokovicích hrála, líbila se. Je to kapela cymbálová muzika, která si říká Várioš. Vánoční koledy lidé nespívali jen v otrokovické besedě, ale stovky se jich sešly také přímo na náměstí, kde se na svatou Lucii konala akce Česko zpívá koledy.
U vánočního stromu zazněly nejznámější koledy v podání dětí ze základních škol, které doplnili také členky otrokovického ženského pěveckého sboru. Mně se tato akce velmi líbí, jednak to, že se vůbec zpívá, a potom to, že ožívají ty tradice, že se vlastně opakují ty koledy, to jsme přebrali vlastně takové kulturní dědictví od našich předků a prostě, že se lidi sejdou a jsou v pohodě, tak se mi to velice líbí. Je tady i část vašeho pěveckého sboru. Bylo složité přemluvit členky k té účasti? Členky přišly rády, ale některé se omluvily, že mají nachlazení, nebo se o ně pokouší nachlazení, takže nechtěli tady prostě nějak onemocnět, ale zpíváme za radostí, těší nás to. Jakou nejbližší akci s ženským pěveckým sborem chystáte? Tak ještě si před koncem roku zaspíváme na vánočním koncertě ve Spíti Hněvy. 29.12. 17 hodin. Vánoční bazárek v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka se už stal neodmyslitelnou součástí adventní doby. Žáci při akci prodávají vlastní rukodělné výrobky, pečené cukroví a další pochutiny. Výtěžek akce pak putuje na dobročinné účely. Pořádáme tady tradiční vánoční bazárek, kde vlastně děti prodávají své výrobky, které vyrobí většinou s pomocí učitelů tady ve škole, někteří z nich nosí i výrobky, které vyrobí doma, buď své pomocí nebo s malou pomocí rodičů. Takže děti tady vlastně prezentují svoji práci a většinou návštěvníci jsou právě rodičové a nebo už další příbuzní sourozenci a podporují tím vlastně tvorbu dětí. Každým rokem putuje výtěžek na určité charitativní účely. Kam to půjde letos? Letos právě jednáme s organizací Šťastný úsměv, která vlastně pracuje zde ve Zlíně a v Olomouci. Je to organizace, která se zabývá pomocí dětem, které mají rozštěp horního nebo spodního patra. A jednáme momentálně s touhle organizací, na které konkrétní děti by ten příspěvek šel a jak bychom se ještě dál mohli zapojit. Je tady k vidění spousta rukodělných výrobků, pečivo od A do Z. Co konkrétně děti přichystali? Tak, konkrétně jsou tady k vidění třeba mafiny, slané tyčinky nebo třeba i chleby s pomazánkou. Jsou tady třeba i palačinky, tady letos dělají děti, to je novinka, mají tady dokonce sporák přinesený, pánvici. Jo, jsou tady nejrůznější slané i sladké pochutiny. Co se týče těch rukodělních věcí, je tady hodně přáníček, ozdob na stromeček, svícnů a tak dále. Thank you.
Před Vánocemi otevřeli své dveře také v základní škole Trávníky. Zatímco dopoledne mohli rodiče navštívit děti přímo ve výuce, odpoledne bylo věnováno rukodělným dílničkám. Dnes máme na Trávníkách den otevřených dveří a je to den, kdy se můžou rodiče mezi nás přijít podívat a můžou se podívat dopoledne do všech vyučovacích hodin. Tam jsme rádi, že se tady objevila velká spousta rodičů a že si opravdu v přímém přenosu mohli posledovat, jak jsou jejich děti šikovné. No a celý den pokračuje dalšími doprovodnými aktivitami a odpoledne je další tradiční akce, to je už dlouhodobě fungující akce, kde spolupracujeme se Sdružením rodičů a přátel školy a to jsou vánoční dílničky. Takže je tady asi 15 stanovišť, kde si můžou rodiče společně se svými dětmi vyrobit dárečky a užít si takovou tu pohodovou předvánoční atmosféru. Ráda bych využila této příležitosti a všem našim žákům, mým kolegům, ale také rodičům popřála klidné a pohodové prožití Vánoc do nového roku, spokojenost, hlavně zdraví a aby si užili co nejvíc času se svými dětmi. Rovných 50 let oslavil ženský pěvecký sbor Otrokovice. Nabitý kongresový sál Otrokovické besedy si při oslavě výročí vyslechl nejznámější skladby za dobu působení tohoto hudebního tělesa. A bouřlivý potlesk naznačil, že otrokovické ženy patří mezi sbory mezi špičku v republice. Padesátiny v životě člověka znamená ohlednutí zpět a také
zhodnocení těch zkušeností, které člověk nabíde. Tak je to podobné také u ženského pěveckého sboru, kterou si nesmírně vážíme v Otrokovicích. Řeknu otevřeně, to, co ty základy, které byly položeny před těmi 50 lety, se ujaly. A když padesátník oslavuje to své výročí a vy jste také jako by sbor, který trvá 50 let, tak přicházejí přátelé, kteří blahopřejí. Takže podívejte se do sálu, to všechno jsou vaši přátelé a nejsou sami. Takže mi dovolte poděkovat všem, kteří na té půdě 50 let se podíleli na rozvoji tohoto sboru, tak také všem bych chtěl popřát do další 50 hodně zdaru, hodně nových myšlenek a hodně krásných zážitků. A vzhledem k tomu, že se blíží Vánoce, tak bych všem chtěl popřát, aby si je užili v klidu, lásce a pokoře. Tož děvčice, já vám blahopřeju k tomu 50. výročí. Přeju vám, abyste furt byli mladé, pro český překlad pořád mladé, ale po naše furt. Aby vám to tak zpívalo, abyste tu radost rozdávali tak, jak jste rozdávali. A samozřejmě vám musím říct, že jste hodně zasloužili o to, aby se Otrokovicích vidělo. Protože o vás jako o sboru se ví široko daleko. Takže i, jak se říká, za tu vzornou reprezentaci našeho města vám děkuji. Hluboce se skláním. A ať vám to zpívá. Hodně štěstí, hodně radosti. No a nám všem, přátelé, teď se takto jako zase zavrtím, aby jsme se tady všichni zase ve zdraví zešli při dalších a dalších výročích a mohli si zaspívat. My jsme připraveni oslavit s váma aj 100. Úřední deska a informační kiosek. To jsou dvě základní funkce, které plní nový interaktivní elektronický panel, který je umístěn přímo na budově Otrokovické radnice. Radnice se tak chce více přiblížit potřebám obyvatel města. Asi zhruba 3 týdny máme tady u vstupu do hlavní budovy úřadu Otrokovic elektronickou digitální úřední desku. Byla vlastně umístěna z důvodu, že stávající ty analogové, to znamená vývěsní skřínky, už nestačily tou rozlohou, protože podle povinně zveřejněných údajů jsou různé přílohy, třeba řeknu, jsou kolikrát mapy, rozpočet má několik stran a ta možnost už byla omezená, takže jsme zvolili, jdeme s dobou a máme tady tu elektronickou úřední desku, která je navíc vlastně vstřícná i k handicapovaným, že se dají ty data posunout směrem dolů, je dotyková, je připojená na web města, to znamená, jsou tam i informace z města a dále jako se to bude rozšiřovat, chceme tam připojit i portál občana. Jak je složité tu interaktivní desku ovládat? Je to samozřejmě jednoduché, je to intuitivní, jednak zvoleno i velké písmo, takže je velmi dobře čitelná i pro osoby, které třeba hůře vidí, mají více dioptrií. Je to dotykově, najdu si, je to velmi obdoba těch městských stránek, takže je to velice jednoduché, napravuje klasické ty záložky, úřední deska, veřejné ty informace další. Nalevo, pak jsou tam ty okna odkazovací, které se nakliknou a pak se jede dále. Jako. A na závěr mám pro vás ještě jednu vánoční informaci. Ta se týká otrokovických vánočních trhů. Město se je totiž pro další léta rozhodlo zrušit. Důvody, které k tomu vedly, se dozvíte v následující reportáži. Při plánování kulturních akcí na příští rok v podstatě bylo rozhodnuto, že ty vánoční trhy pořádat nebudeme a důvodem je v podstatě nízký zájem trhovců na jedné straně a tím pádem i občanů na straně druhé. Přestože jsme se snažili trhovcům poskytnout maximální komfort, to znamená, že stánky mají zadarmo, elektřinu mají zadarmo, všechno nachystáme, přesto ten zájem byl malý.
Ty trhy jsme pořádali zhruba 15 let a každý rok se ten zájem zmenšoval, což nakonec potvrdili letošní vánoční trhy. Samozřejmě Otrokovice jsou malé město, nemůžeme konkurovat těm větším městům v okolí typu Zlín, typu Hradiště, typu Kroměříž, které jsou nějaká historická spádová území, takže ten zájem občanům je větší a pochopitelně ti trhovci dají přednost těmto velkým městům, kde prodají víc zboží. Takže přestože jsme se snažili trhovce nalákat, nedařilo se a proto to rozhodnutí si myslím nepořádat vánoční trhy je správné. To je ode mě vše. Přeji vám pohodový předvánoční čas.